Napadol mňa taký jeden, teraz keď sme hovorili o tom, aj o tom alkohole a to, aj na začiatku som hovoril, že príde Slovák do krčmy a vidí tam, že súťaž. Že akú tu máte súťaž? A že no, keď niekto vypije za 10 minút fľašu borovičky, tak vyhrá 100 eur. Odíde preč. Za chvíľu sa vráti a hovorí, tak idem do toho. Idem do toho. A čo, kde ste išli, alebo čo? Bol som si to vedľa, bude vyskúšať, či to stihnem. Pak je jeden takový starý, ale je slušnej. Dva kamarádi taky se ožerou úplně na krev a on, pojď, ještě se u mě doma dorazíme, pojď. Tak odemkne, přijdou do obejváku, tam na zdi gong obrovský. A on říká, co tady máš? A on, to jsou mluvící hodiny. A on říká, jaký mluvící hodiny? Tak veme tu palici a... Který hovado ve tři ráno mlátí do gongu? Mluvící hodiny. Pán se ožení a veme si Vietnamku a svatební noc a teď leží v posteli a on jí říká, miláčku, já ti mám takovou chuť na 69. A ona, křehký kuře z rýží? Tak ale tak až, a ten, nejaký ten Bačovský ešte, teda na záver, ideme na tú scénku pomaly. Má jeden no. Bačovský, ale ten určite sa vystrihne. Tak dajme, bude na Facebooku. Jo? Mm-hmm. Dobře. Nie, Bača? Bača je po Litovsky Mikuláši, po ulici a teď jde kolem fitness centra, obrovská výloha. Za výlohou frajer takhle pazoury jenom v plavkách dělá kliky. A Bača jde, teď se ho všimne a... Jaj... To nie je možné, toto. Ten je sprostý. To je kokot. Oni mu babu ukradli pri jebačke. Ten tam nebude. No. Ako dobre, že ste prišli, však? No. Príďte sa pozrieť. Ešte ano. Som si spomnel na výborný fór. Pán no príde k lékaři. Ano. A doktor kouká do těch papírů a říká, pane Macháček, a, už jste byl tady u nás na urologii? Ne, ještě ne. Ano, ano. Onanujete? Jo. Aha. Často? No tak... Když mám chuť, tak není to škodlivý, ne? Ne, no není. No, tak s tím musíte přestat, ale. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. No? Na Facebooku sa potešia diváci, áno. Ako dobre, že ste tu boli dnes, nie? No. Tak ešte jeden no, do televízie, aby sme mohli niečo odtnúť. Čo? Tak je taký? Izer sa hlási, pane Bože, čo to bude toto? Ja si to teda nepamatuju, ale prej se stalo, že za Československa byl nějaký atletický meeting v televizi, ano. Kde běhali dva bratři za NDR. Ale no, tak bylo to. Ale už bez se, no. Jeden se jmenoval Manfred a druhý Hans. Víme. A příjmení měli, psalo se to s C, ale četlo se to kokot. A komentoval to Karol Polák. A všichni ano. Trnuli, aby to neříkal. Bohužel Hans byl první, Manfred druhý. A na konci už jeli titulky a Karol Polák ještě dodal, bodaj by aj u nás bolo viacej takých kokotov. Ah.
To se stalo. Áno, je to pravda. Je to pravda, som rád, že dnes vyrábame dve relácie. Jedna na Facebook a jedna pre našich milých divákov.